Razili do Hiltonu a přímo nad mnou vyzí formule. Vítám tě u nového videa. Právě teď se nacházíme v Anglii, v Oxfordu, protože nás Monster Energy pozval na Formuli 1 na Silverstone. Máme tam speciální zónu přímo nad pitstopem, bude tam spousta zajímavých lidí, dostaneme se na místa, na které se asi normálně tak nedostaneme a dáme si DJ set a zažijeme den plný Formule 1. Takže vyrážíme na Silverstone. Tak, my právě teď vyrážíme z hotelu, kde jsme měli takové menší posezení, tak tam tady nachystali tyhle převozové autobusy a vyrážíme na Silverstone. Tak konečně se v té obrovské koloně blížíme na Silverstone. Je tady spousta parkovišť, všechny jsou plné, kompletně lidi, tady chodí už kilometry pěšky. My už jedeme v koloně, takže už tam za chvilku budeme konečně. Se strašně těším na tu atmosféru, protože budeme přímo naproti tribun na takové terase obrovské. Myslím si, že to bude masakr. A je šílené prostě, kolik lidí se musí dostat na jedno místo. Myslím si, že nám ještě furt chybí docela velký kus na to dojet na Silverstone. A už teď je to všecko tady úplně všude plné. Masakr. Kempy a parkoviště úplně všude. Tam vzadu prostě všude je to kompletně plné. Pojďte se na tu frontu, to je masakr. To je masakr. Pomalu, ale jistě se blížíme. Já jsem z toho v šoku. Fakt je to obrovské. Na hlavní stage tady hraje Rudimental po závodech. To je šílenost. Ne nic, za chvíli se konečně vidíme vevnitř. My jsme přímo naproti tady v té obrovské budově. Masakr. Nedokážu si představit, kolik stojí ubytování tady v tom hotelu přímo na Silverstone, kde jsme tu minulý rok bydleli. Já si myslím, že to budeme bydlet i letos, že Monster to má nějak předbukované, ale neměl bydlet, jsme v Hiltonu zhruba 25 minut odsaď. A tady to ubytování bylo úplně totální nesmysl, protože vy vlastně sedíte na terase a díváte se přímo na start, takže... ty tribuny jsou úplně plné. 160 000 lidí se tu vleze. 160 000 lidí. Tak, právě se nacházíme na bráně 16, která je pro nás... my jsme si vlastně nahrali lístky do telefonu, protože vy si načtete v aplikaci přímo svůj lístek, oni vám ho tady naskenujou a jdete dovnitř. Je to super, protože jsem tady byl vlastně měsíc zpátky, tak taky jsem si stáhl jenom lístek do apky, přišel jsem na bránu, pípli to, šel jsem. Žádné čekání, ani žádné věci okolo, takže je to úplně super. Vítejte na Formuli 1. Mám husí kůži už teď, když jenom slyším ty formule. Strašně se na to těším. Brutálně moc. Je tady úplně nesmysl lidí. Kapacita Silverstone jsem vám říkal, já si myslím, že to bude vyprodané. Hlavně Mercedes i McLaren mají
nejlepší startovací pozice, takže si myslím, že dneska to bude fakt divoké. Samozřejmě tady vidíme strašně moc lidí v Hamiltonových věcech, nebo v Mercedesovských věcech. A já si myslím, že to tady bude ta atmosféra úplně nabušená. Hamilton tady má přímo svoji tribunu, přímo na startu, takže... A tady je vlastně další Hamilton Street B, Hamilton Street A. Já si myslím, že dneska to bude fakt šílenost. Já se omlouvám, že mluvím polopatě, ale já jsem tak šťastný, že tady jsem, že si to nedokážete představit. Úplně moc. Tady je takový nějaký intro kontejner od Hiltonu. Ježi, já se tak těším. Já se tak těším, Parto. Dívejte se, co nás teďka čeká. Formule 1 pověšena ve vzduchu. Přímo v Hiltonu. Yes. To je šílenost. My jedeme úplně do toho nejvyššího patra, protože tam máme kompletně celou střechu pronajatou. Vítej na terase Monster Energy Formule 1. Hi. O můj bože. Složím si batoh a jdem se podívat, jak to tady vypadá. Oh yeah. Nice. Hodíme si asi batoh tady. A jdem se na to podívat. Já jsem si nasadil mikrofon, protože tady hraje strašně moc nahlas hudba. Každopádně tady máme takovou chodbu, kterou vcházíme na terasu. Tady je zázemí, vcházíte ven, tady je vystavená formule. Tady máme DJ setup, tady budeme hrát, plus je tady ledka, na které se promítají věci. Tady je kompletně posezení, bar a tady vcházíte přímo na terasu, které vidíte přímo na trať. A budeme přímo na startu Formule 1. Masakr. Vidíme přímo do deb, vidíme na start, vidíme kompletně všechny tribuny. Všude tu lítají helikoptery, je to šílené. Tohle už je fakt velikánský svět, formule je. Je tady vlastně taková kompletně konstrukce se světlama, se vším. A my tady hrajeme 4 DJové během celého dne. Plus máme samozřejmě přístup do spousty dalších jiných míst, které tady jsou. Určitě se budeme pojat někam jinam, ale za hodinku hrajeme, takže se budeme nachystat. Pak si toto celé projdeme a samozřejmě se podíváme na hlavní závod dneška. Marto, máme tady vystavenou formuli, možná by si do ní sednout. Takhle to tu vypadá. Jsem tady brutálně stísněný. Nedokážu si představit v tomhle závodě, to je masakr, šílenost. De facto tady fakt úplně ležíte v tom autě, ale ten výhled je z toho docela dost velký. A ty kola jsou mohutné, je to obrovské. Nedokážu si představit v tomhle jezdit prostě 300 km za hodinu. Šílenost. Takhle to vypadá ve formuli. Hey, stand up guy, boom, 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay? Cause baby, I'm him, I be on 10. Two stepping in the party, I do not dance. Pomalu, jistě se nám blíží start. Ten startovní rož je úplně nadspaný lidma. Úplně se mi začíná dít husí kůže, protože ta energie, co tu je úplně neskutečná. Kolik je tu lidí na těch tribunách a všude masakr. Ještě ten výhled odsaď, ten start bude šílený podle mě. Těším se na to, za chvilku to vypukne. Tady je zahřívací kolo.
game changer. Verstappen úplně spadl dozadu. Piastri a Norris se dostali dopředu a Hamilton s Russellem jsou za nima. Masakr. Masakr začalo pršet a celé to úplně zamotalo karty. Masakr, co se tu děje? Chvilku prší, chvilku je sucho. Brutálně se tu mezi sebou honí, nahání. Šílenost, tenhle závod je mega těžký. To pořadí se mění každou chvilku. Ale je to neuvěřitelné, parto. Ty tribuny prostě, jak jsou plné. Začíná mnoho zas pršet hodně. Tohle je jeden z nejnapěnějších závodů ever. Masakr, jak se tam přetahujou, brutálně. Jestli tady Hamilton vyhraje, tak vám říkám, že to exploduje. Všechny ty tribuny explodují. Hamilton si to podle mě zaslouží za tu dobu, co se mu tak jebalo, tak si to mega zaslouží. Pojďme, poslední kolo, 2,4 vteřiny. Yes. Hamilton má furt 2 vteřiny. Se zbíhají davy tady, masakr. No pojď. Si nedokážu představit, co se děje teďka na celém Silverstoneu. To musí být nesmysl. Šťastný do p***y. Nejvíc radost mám. Sorry, jsem zprostý, ale musím. Co se to tady kurva děje? To je masakr. Já mám nové husí kůži z toho. Šílenost. Šílenost! Půjdeme se podívat na festivalový park, jestli tam dojdem teda. A půjdu se podívat, jak to tady ještě vypadá. Já se omlouvám, že jsem nešel nikam jinam, ale prostě vůbec se mi odsaď nechtělo, abych se přiznal. Takže jdem to zkusit najít. A few moments later. Tak jsem se na to vystral, nikam nejdu. Nechce se mi, omlouvám se. Ale tohle je šílenost. To je šílenost. Právě jsme dorazili na pokoj, jsem mega unavený, ale byl to brutálně naložený den. Ten závod, to bylo něco šíleného, jak se tam měnily ty pozice, počasí, prostě všecko tam podle mě to museli naplánovat úplně do detailu, jinak by to nedali takhle. Luisovi gratuluju, to je skvělé, že vyhrál doma. Ta energie okolo byla brutální, když všichni viděli, že vyhrál. Děkuju Monster Energy za tenhle event, protože to, co jsem dneska zažil, jsem asi ještě nezažil. Takže jsem mega šťastný, mega spousty skvělých lidí jsem potkal. Zahrál jsem si set, který jsme pro vás nahráli a dropneme ho na nějakou platformu, ještě nevím na jakou, ale sledujte můj Instagram. Nahodíme link na live set, který jsem nahrál právě na Formuli 1. A já jsem si pro vás připravil takový menší unboxing, protože jsme dostali pár věcí. Dostali jsme takovouhle tašku, přímo každý s svým jménem. Potom jsme dostali tohle, to jsem si cíleně neotvíral dopředu, protože jsem to viděl jenom u ostatních, ale chtěl jsem to otevřít s váma. Takže to si otevřím po poslední. Tady ještě takovouhle tubu, takže jdem se podívat, co tam je. Já to sám nevím, já jsem to nechal fakt až na teď. Tak uvidíme, co tam najdem. Oh, nice. Tohle je obraz, no, plakát teda obrazu, který tam byl namalovaný. On tam byl na plátně a tady je to samé.
Teď máme dva tyhle obrazy. To zdetekoval obličej na tom obrazu, OK. OK. Cool. Tak, takže máme dva tyhle obrazy. Další věci tady v téhle tašce. Máme šiltovku. Takhle vypadá. Jsou tady, je tady vyšívka McLaren. Hilton for the stay. A je v McLaren barvách. Oh, cože? Co to je? Cože? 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 Tak tohle mi udělalo asi největší radost ever. Nice. Tak to je mega cool. Tak z toho mám obrovskou radost. To je boží. Oni nám udělali custom dress, chápete to? Husté. A poslední tady máme číslo 85, nevím proč. Tak teď vám to urvalo uši, podle mě. Co to psí známky? O, s datumem, kdy jsme tady byli. A tahle známka má na sobě vyryté Monster logo. Pěkně do hloubky, není to žádné jenom povrchové. Takže tak, jsem mega rád. Jsem rád, že jsme to nechali pro vás přímo tady na video. A doufám, že se vám tohle líbilo. Myslím si, že nás to čeká spousta ještě s Monstrem. A jsem strašně rád, že jsem v Monstru už 14 let a všecko se takhle posouvá, takže díky moc, že jste se koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau!